No, známe se v podstatě. Většinou, jako, hráli jsme spolu někdy už od roku asi 80 v různých skupinách, ale takhle čtyři jsme se sešli v oceánu poprvé. Samozřejmě mnoho našich souborů je vybaveno velmi dobrou technikou. Jediný problém pro hudebníky je, jakým způsobem tuto techniku získat, v podstatě jak ji zaplatit a jak ji legálně dostat přes hranice. Co se týče oceánu, tak ten je vybaven velmi dobrou špičkou technikou, ale určitý rozdíl mezi zvukem britských kapel a zvukem oceánu vidím v tom, že oceán píše nejdřív texty a velice podstatným prvkem celého projevu a působení na posluchače je zpěv Petra Muka. Takže bych řekl, že vlastně ta melodická linka, zpěv a text vytváří doslova píseň. No, ne, ty texty jako jsou vlastně dělané hodně takový náladový, pocitově a jako barevně. Jo. A ten, třeba ta elektronická muzika vlastně na tom hlavně staví, jo, že to je jako barevně, ty spíš jako melodicky, barevně, plochově udělaný, takže ty texty vlastně hodně se třeba i působí na tu muziku a zpětně se ten kamarád, že to píše, takže... I don't know.